celý den musím jíst KFC. Po aktuální kauze mě zajímá, jak se já budu cítit a jestli vůbec přežiju, když budu celý den se stravovat jenom v tomhle fast foodovém řetězci. No a budeme doufat, že to nebude průser. A to doslova. Koho by tahle kauza záhadně minula, tak se jedná o to, že KFC prodlužuje trvanlivost jejich masa a občas prodávali dokonce i prošlé. A teď se masivně z hygienických důvodů zavírají jejich pobočky. Budeme teda sledovat, jak se cítím, ale zároveň, kolik tam necháme peněz a budu mít takový menší sidequest vejít se do svého kalorického příjmu na hubnutí a ujíst dostatek bílkovin z tohohle fast foodu. No doufejme, že tenhle den moje trávení zvládne. Ráno jsem se zvážil, zdokumentoval jsem formu a vyrazil jsem do terénu. A čím jiným začít, než recenzema. 2 roky zpět mě bylo špatně po snědení meníčka z této restaurace. Říkal jsem si, že mi nesedlo smažené jídlo, že se to stává. Teď už vím, že to bylo s kaženým masem. Děkuji, už nikdy víc. Docela ostrý. S touto firmou fakt končím. Miluju vaše stripsy, ale nejdřív mi je potom po každé zle. Teď po zavření a znovu otevření. Nic z vašeho jídla zázračně nic není. Pro změnu jsou stripsy zase menší. Hlavně ušetřit za každou cenu. Strašný hnus od vás tohle dělat lidem. Další KFC podnik s prošlým masem. Nevím, nepřijde mi normální, že v 7 večer najíst a v 1 ráno to sládovat do záchodu. No, přímě tady, tahle pobočka KFCčka nemá vůbec dobrý recenze. No, a je na čase to otestovat. Doufám, že dneska nebudu muset jít na vypumpování žaludku. Stíli jsme ještě snídaní menu a tak jsme se ho rozhodli vyzkoušet. Tady teda zatím prázdno jenom pár lidí a jsem na to zvědavý. Docela se bojím, ale kdo se bojí, nesmí do lesa. A my si jdem pro to. No a jelikož restaurace byla skoro prázdná, tak jsme na svou objednávku dlouho nemuseli čekat. Tady máme sendvič s vajíčkem, s avokádem, nějaký bramboráčky malý, kafíčko. Doufejme, že tady v Pardubicích ty pobočky budou v pohodě a že s tím nebude nic hroznýho. Zjistil jsem, že až 76% šance, že zrovna ty mě neodebíráš. Kliknout na odběr je zdarma a je to největší forma podpory, co mi ty můžeš dát. Takže ho zaklikni, hoď like, pošli to kámošovi a užij si video. Vy mi schválně napište, jestli byste takovýhle riziko podstoupili, protože ty kauzy teď ohledně KFCčka jsou hodně aktuální. Já tady vlastně jdu riskovat svůj vlastní život, ale já věřím, že to bude v pohodě. Jdem to otestovat, vajíčkový sendvič snídaňový. Hodně dobrý. 2 vajíčka. Chuťově tak třeba 8 z 10. Druhý sendvič, který tady máme, je avokádový sendvič, že na něj jsem taky extrémně zvědavý. Tyhle sendviče mají 300 kalorií každý. Každopádně od každého sendviče jsem měl jenom půlku. A tím pádem snídaně má 471 kilokalorií a 16 bílkovin. Bílkoviny nic moc, takže to budu muset dohnat kýblíkem. A za celou objednávku jsem utratil 228 korun. A avokádový toast. Super. Je tam i vajíčko, takže ten avokádový za mě 9 z 10. No trošku lepší. Pochutnáme tyhle bramboráčky, ty jsem třeba nikdy neměl. To je příjemný. Krásně křupavý, uvnitř krásně měkký, šťavnatý. Tohle je zábavný, tohle mě začíná bavit. Doufám, že budu ale v pohodě. Jsme po snídani a pocity jsou docela fajn. Jídlo vypadalo dobře, chutnalo dobře, vypadalo čerstvě, ale samozřejmě to uvidíme. Naschvál jsem si na snídani zvolil spíš lehčí jídla, nějaký ne extra smažený, protože teď budeme zjistit, jak zvládnu po téhle snídani cvičit a jak se bude cvičit. Už jsem cvičil po mekáči a musím říct, že mě to překvapilo, ale ten trénink byl fakt super. A dneska jdeme zjistit, jestli i po KFCčku budou tréninky fajn, nebo to bude špatný, nedotrénuju ho, ještě hůř zůstanu na záchodě. Jdeme to zjistit. Cítím se tak 8 z 10, necítím se úplně nejvíc fresh, myslím, že to ten fast food po ránu na lečný žaludek není úplně nejlepší, ale věřím, že jsem měl dobrý kousky, snad trénink vydržím. Dneska nás čeká totální back day, takže se na to extrémně těším a jdeme zničit záda a zjistit, jaký to bude a jestli to přežiju. Přímě cítím se trošku těžko, to nás nesmí odradit od toho, si dát pořádný trénink a všechny tyhle přebyteční junk kalorie spálit. Ale síla je dobrá, to musím říct, že dneska těch 80 jako nic, takže možná KFko ty vole na před PR-kama není špatný nápad. Teď si z toho ještě děláme srandu, ale tohle se reálně stát dneska může, takže snad se to nestane. Kilo na přítahách, ani nevím, jestli jsem to vůbec nejde jel. Každopádně jdem to zkusit. FC Power. To mi fakt přišlo lehký jak pírečko. 8 opáček.
tak upřímně, čekal jsem, že ten trénink bude totální průšera doslova, ale jako 100 kg x 8, to jsem dlouho nejel. Přícvik, z chyby, let's go, s plným břichem uvidíme, jak to půjde. Zase skvěle naloženo. Takhle ještě budu po kyblíku. Tři kyblíky na řetězu. Jsem zvědavý, co s tím zvládnou dělat. Budu rád, když se jednou přitáhnu asi. Tak to bude jako úspěch, 4 chyby. Jako upřímně jsem překvapený, protože cítím se fakt dobře na tréninku. Je to za mě možná ještě lepší, nevím, jestli jsem se fakt dneska dobře vyspal, ale fakt mám brutální sílu. Tyho trénink na KFku zatím hodnotím mnohem líp než na mekáči. Už mám docela hlad, ale vlastně tenhle začíná přecházet, protože vím, co mě čeká. A upřímně teď půjdeme do té nejvíc rizikové části videa, protože nás bude čekat víc masitý jídla. A asi všichni víme, co se tam dělo s masem. Dojel jsem si trénink a jak už jsem říkal, tak mi v celku trénink na KFCčku sednul. Asi bych to rozhodně nedoporučoval dělat, ale byl jsem překvapený, že mi nebylo blbě. No a je na čase přesunout se na další chod. Nacházíme se v druhém KFCčku z Pardubicích, aby jsme otestovali průřez všech KFCček, jak to vypadá, takže než zase začneme, přečtem si recenze. Moc to jídlo nevonělo. 1 hvězdička před týdnem. Děkuji KFC, po poslední objednávce tento týden jsem si 3denní vylučování krve moc užil a je to naposled, co jsem si u vás cokoliv objednal. To nezní moc dobře. Ale upřímně pak jsem tady koukal a ty recenze jsou tady vesměs pozitivní, mnohem víc než právě že tam v Polabinách. Takže tady to vypadá, že tohle KFCčko pravděpodobně tomu přistupuje líp, ale lidi si tolik nestěžujou. Takže pokud jsi Pardubic a chceš mít méně rizikový KFC, asi tohle bude trošku lepší volba než to v Polabinách. Podle recenzí. Já to jdu probnout a jdeme si objednat potréninkový jídlo a dáme si nějaký burgerík. Co jdeme to objednat? No a je na čase ochutnat KFC maso. Dám se na doporučení Vojty a objednám si zinger v meníčku. Co si dáváte, nebojíte se? Nejsou fronty, že jo, výhoda. Tak se to bude v pohodě. Tak, výhoda, nejsou fronty. Děkuji, to byla rychlost. Děkuji. Já jsem si s tou paní chtěl povídat, ne? To byla rychlost, ale já jsem jenom odmítla se bavit. Jsem čekal, že mi třeba řekne, tyvo, tak to bylo rychlý, protože tady prostě nikdo smíka nechodí. Tohle je náš dnešní oběd. Já jsem na doporučení kameramana Vojty, zinger, plus teda klasika, kolča, zero, protože snažíme se fitnout, aby jsme byli schopní hubnout vlastně i na KFu. Takže máme tady právě proslulý a obávaný KFC kuře. Toho se dneska bojím a je to jenom začátek. Jak jsem říkal, teď jsme jeli ještě bez mase, každopádně teď nás čeká tohle. To je takový stupeň nebezpečí za mě. Ne tolik, je tam jenom malý plátek masa, ale co si dáme potom, pokud tohle přežiju, je kyblík plný kuřecího masa, který prostě zacházeli s ním, jak zacházeli. Neříkám, že všechny KFCčka, neříkám, že tady, ale hotovo testuju a uvidíme. Takovýhle půlsporkový jídlo jsem asi nikdy neměl. Asi to ani nedoporučuju, ale jdem to aspoň ochutnat. Věřím, že to bude dobrý. Právě jsme se s kameramanem Vojtou bavili, že všude dávají hrozně omáčky a tady není skoro žádná. Že to je takový suší, je jenom na jednom místě. Takže na to, že jako vlastně jsem byl jediný odvážlivec, tak se s tím mohl aspoň trošku pomazlit a trošku mi to potunit. Ale jako jinak chuťově asi fajn, žádný zázrak. Denně bych to asi jíst nemohl, protože tyho zítra to bude peklo, to vám říkám. Maso asi v pohodě, ale jak je to přesmažený, tak myslím, že bych nic nepoznal. No, zinger mě asi zklamal. 6 z 10, 5 z 10, něco takového. Tak upřímně oběd mě docela zklamal. Každopádně, co musím říct, takhle z obecného hlediska, tady jsme kolem oběda, tak normálně v KFCčku bylo hromada objednávek, spoustu lidí a teď jsem tam prakticky pár odvážlivců, jako já, ještě pár slečen a někdo tam šel. Každopádně musím říct, že značně chodí mnohem méně lidí a věřím, že ty ostatní řetězce fast foodové, jako je třeba McDonald's, tak ty na to musí teď extrémně rejžovat, protože věřím, že málo kdo do toho KFC teď chodí. Tahle kauza je docela bolí, ale super, že na to někdo přišel, takže. Za tuhle objednávku jsem zaplatil 177 korun, no a celkově měla 30 gramů bílkovin a 710 kilokalorií. Takže teď jsme na tom takhle. To už zachrání jenom KFC kyblík. Zdravím.
Je to tady, máme tady to, čeho jsem se nejvíc obával. KFC, kyblík nabitej, Kentucky kuřetem, křidílkama, stripsama, prostě kuřecí maso, na co si vzpomeneš. K tomu tady bramborový lupínky a koleslavek, ten mám fakt rád. Celý tohle jídlo má 1400 kilokalorií, 85 bílkovin, 51 sacharidů, 92 tuku. Takže vlastně, kdyby se na to podíval, tak tohle jídlo na mě působí i v celku zdravě, mám tady bílkoviny, to je super. OK, nějaký tuky, víme, není to fajn, za to může možná i ten koleslavek, kdybych ho neměl, nemá to třeba tolik. Hranolky, nějaký sacharidy. Takže vesměs tohle jídlo jakoby na papíře nevypadá ani tak hrozně. Není jídlo jako jídlo, tohle jsou prostě ultra zpracované produkty. Kuřecí maso, který je prostě přesmažený, hranolky, které jsou přesmažený v oleji, který není úplně nejideálnější. A to z tohohle jídla prostě nedělá jídlo, který ten fast food vašemu tělu vlastně nic nedodá. I když to má ty bílkoviny, tak tomu chybí přesně vitamíny a spíš to vašemu tělu ublíží a zatíží ho, než aby ho vyživilo, což jako jídlo má. Takže jednou za čas si dát takhle fast food, proč ne? Ale rozhodně by to nemělo tvořit většinu vašeho příjmu. No a jdeme ochutnat to, na co všichni čekáte. Proslulý, v téhle době fakt proslulý KFC kuřata. Budem doufat, že v pohodě bude. Chutná to fajn. Rozhodně teď, když už to jím, tak vím, že tím totální prasárnu, že mi z toho zítra asi nebude nejlíp. Ale to prostě, že to je jenom přesmažený kuře. Ale chuťové je to fajn. Teď vidím fakt jako brutální dobytek. Kyblík, dojezen. Tuhle nejtěžší právě pro mě část videa jsem zvládl. No a teď uvidíme, co to se mnou udělá a jestli přežiju a jak se budu zítra cítit. Rána jsem se dožil, vážil jsem o 100 gramů víc, porovnal jsem formu. No a jaký byl závěr? Cítil jsem se jako po fast foodu. Otrávený jsem naštěstí nebyl, takže malinko trávení horší bylo, ale nic extra. Další den jsem se cítil úplně v pohodě a tím pádem asi můžu říct, že KFCčko v Pardubicích je bezpečný. Takže nahoď odběr a nezapomeň se podívat na tohle video.